Advent je dobou ztišení a očekávání a proto i na varhany se hraje jinak než ve zbytku církevního roku. Hraje se se skromnějším zvukem podle starých pravidel se například málo nebo výjimečně nebo vůbec nepoužívají takzvané jazykové rejstříky. Zcela výjimečně se používá třeba pléno varhan, jejich plný zvuk. To všechno koresponduje s tou dobou adventní. A z hudebních pokladů, které jsou naše českého původu, máme i dnes živé zpěvy určené pro advent, takzvané roráty, které mají původ v 16. století. A dnes varhaníci rádi tato témata zpracovávají ve svých improvizacích a tak chci učinit dnes i já, že v několika improvizacích použiju staré adventní nápěvy. Jako první nápěv zazní mnozí spravedliví proroci a králi spasitele viděti žádali. Thank you.
jako další improvizace zazní na téma Všichni věrní křesťané, Bohu chválu vzdejme. Je to známá píseň z části Kyrie. I následující píseň je velice dobře známá, má různé texty, například Co již dávní proroci, pod tímto názvem je známá asi nejvíce. A v předchozí části ta improvizace měla formu, nebo byla inspirována formou tria, ta následující improvizace bude inspirována formou kolorovaného sopránu, tedy toho nejvyššího hlasu, který právě bude hrát tu melodii písně. Kolorovaný znamená, že ta melodie je trošku zdobená ještě dalšími tóny.
Další melodie je písní Pán Bůh všemohoucí z veliké milosti posla svého anděla mocného. Tento nápěv se v této improvizaci objeví v tenoru, to znamená v druhém nejhlubším hlasu od spoda. Pod ním už je jenom nejhlubší bas, který se na varhany hraje nohami pedálem. Nyní zazní improvizace ve formě koncerta. To jsou vlastně dvě skupiny nástrojů v orchestru, větší a menší, a ty spolu jakoby bojují. Proto se to jmenuje koncerto, to vlastně znamená souboj. Téma další písně je Poslán jest od Boha anděl, jemuž to jméno Gabriel. Thank you.
píseň Pana od anděla, vyslyševši slova, báznivě a vážně, jakožto ctná Pana, sama v sobě myslela, sobě rozjímala, jaké to pozdravení, božské uložení, tomu se divila. Pro tuto píseň jsem zvolil takové tajemnější vyznění, kde se krásně uplatní zdejší krásné, jemné, romantické barvy. Poslední improvizaci na krásnou, radostnou píseň Z milosti tak hojné, štědře ukázané nám všechno. Ještě jednou, pardon. Můžeme klidně. Jo, dobře. V závěrečné improvizaci, která je na známou píseň zde s textem Z milosti tak hojné, štědře ukázané, nám všem darmo dané, Ježíši náš, Pane, tebe chválíme věky věků. Jsem se nechal inspirovat atmosférou
ze závěrečné části Bachovy mše Hámol Dona nobis pacem.